A teď vítám ve studiu pana ministra Karla Schwarzenberga. Dobrý večer. Dobrý večer. Já děkuji za pozvání. Prosím vás, mám mluvit slovensky, abyste mi lépe rozuměla. A proč to nabízíte? Protože Petra Paroubková je taky ze Slovenska. Já jsem na ní mluvil česky a ona pak napsala ve své knize, že mi nerozuměla. Prosím vás, mohla byste se mi podívat, jestli nemám na motýlku drobky. Já jsem si teď v bufetu dal koláč s drobenkou a na některé věci už si ve svém věku nevidím. Například na bradu nebo na motýlka. Buďte v klidu, pane ministře, jste perfektní. Jak je to pocit vědět, že většina lidí na vás oceňuje zejména to, že nemáte důvod krást? Víte, v každém člověku je něco nejcennější. V mém případě jsou to mý pradci. Promiňte, že se takto zeptám, ale když jste se rozvedl, tak většina lidí si myslela, že teď si vezmete nějakou mladou misku a vy jste se oženil se svou vlastní bývalou manželkou. Proč? Já jsem v podstatě dobrák od kosti a svůj podíl misek, které v Čechách připadají na jednoho boháče, předechávám hokejistům. No. Konec konců, ono i když takovou misku nakonec prokouknete, tak se jí strašně těžko zbavujete. Ona má tak hubenej zadek, že i kdybych ji chtěl nakopat do zadku, tak bych se ve svém věku netrefil. No, pane ministře, vy jste si mladé lidi získal výrokem, když se kecají blbosti, tak spím. Pane ministře, zbuďte se, já přece neplácám blbosti. Nebo zeby, jo?